Čau všichni, dneska se spolu podíváme na zápas Evropské ligy Slavie proti Ajaxu Amsterdam. Já osobně se na tento zápas těším asi nejvíc celé Evropské ligy, co se týká soupeřů Slavie, ale myslím si, že to bude velice náročný zápas. A i když vlastně Ajax už není ten stejný tým, jako byl před 4 roky například v Lize mistrů, po tom, co vlastně rozprodali tým, se to tam teď úplně nedařilo, ale myslím si, že teď jsou nějaký pátý v nizozemské tabulce a postupně se zvedají. V Evropské lize jsou zatím v tabulce na prvním místě po výhře 4-0 nad Bešiktašem. Stejně jako Slávy a jak strápí velká marotka, nebudou hrát například Henderson, Berguis nebo Traore a za Slávy to bude například Čranc, Ogbu nebo Holček. Největší problém slávistům by mohlo udělat nizozemský hráč Brian Brobey, který je aktuálně nejlepší střelec Ajaxu. Já už se na zápas extrémně těším, doufám, že bude skvělá atmosféra, který by se zároveň mohli zaleknout i hráči Ajaxu. Takže si užijte vlog a vidíme se na zápase. Parkoviště jako klasika, ještě úplně zarvaný. A úplně bych neřekla, že parkujeme dobře. Tak bohužel penalta pro Ajax. První poločas 1-0 a zatím se mi to nějak moc nelíbí. Nechápu, co to se myslí rozhodčí. A já se nechci tady každý jako fotbalisti, že máte tak blízký rozhodčí, ale prostě to je jako neskutečný. Tak doufáme, že bude padat víc gólů a bude to zajímavější. Bude tam asi Chorý, Jurásek, jo, a Provod. Takže by se konečně mohlo zlepšit centry na hřišti, protože zatím tam nebyl ani jeden volný centra. To samý rohy, nikdo zatím nekopnul hezký roh, prostě je to, chybí tam fakt hodně ten Provod, takže doufám, že se to teď s jeho příchodem zlepší. To samý Hilfejry chybí hodně. 60. minuta zápasu, střídání v týmu sebe, 25, Tomáš Chorý. A teď už na hřiště přišel všemi oblíbený. Takhle, čekala jsem od nich trošku víc. Celkově jsem měla asi od zápasu větší očekávání, myslela jsem, že budu podat jim zbavu. Jak se tam kropili na zájem pivem, no. Stavil jenom 5 minut. Trenér Slavie, Jiřík Trpišovský. Takhle nehrál celou dobu. Byl proti deseti, ale i tak.
a ty rozhodčí zase, já to prostě nechápu, ale k nám vždycky do videa takovýho... Takže máme tady konec zápasu, já už jsem bohužel nebyla ani na děkovačku, protože nám končilo parkování. A ještě pár slov na závěr. Máme po zápase, asi jsem od zápasu měla větší očekávání, rozhodčí zbytečně zase úplně rozkouskovalo celou hru. Chápu, že chtěl pošetřit nějaký hráče na derby, který se bude hrát už tuhle neděli. Možná bych to udělala obráceně, protože bych je tam dala a stála bych je třeba v půlce. Protože bylo přeci jenom vidět, že když tam pak šel Jurásek za Fejris chorý, Diouf a tak dále. Prostě hráči ze základní sestavy, tak to vypadalo mnohem líp. Ale zároveň tomu určitě pomohla i ta červená karta. Doufám, že další zápasy budou záživnější. Už se moc těším. A my se vidíme v neděli na derby. Díky všem, co se dokoukali. Nezapomeňte dát like, odběr. Já už jsem doma ze zápasu a chtěla jsem se vám ještě takhle rozloučit. Doufám, že vás teda video bavilo. Nevím, tohle asi nebude jedno z mých oblíbených videí, protože mi přijde, že se vlastně vůbec nic nestalo. Nevím no, byl to takový fotbal, proti tomu Lille mě to bavilo mnohem víc. I to Lille bylo mnohem lepším týmem než Ajax. Uvidíme se na derby. Tak čau.